vysál jsem z popela jak Phoenix, tak to sdílejte na síti, ať smrdi ví, že jsou v píči, protože mý slova mířím ty tak každýho, co mý jméno plísnil a chtěl mě vidět na kříži a v duchu myslel si chcípni, ty smrdy nemáš do cíly, na to si vydobít místo a proto chcípni za chvíli, jenže já mám tolik síly, já smrdím trochu od cíly, asi se ďábel vlíbím do přímostí jeho díly a místo slov plivu díky přímo do smrdů za hříchy. Kdo mě chtěl tady zpátky, no tak jsem tady vysráči a mám chuť všechny vás násilnit a pak smažit na pánvi, následně budu si pár minut, takhle jste si to přáli, tuhne vám úsměv na tváři, ale už je pozdě, čas vrátit ty tvář do zadiva upálit a vyrvat všechny ty drápy, od kterých mám všechny šrámy, vrdám skurvený zákazy, arrogantní magazíny, co nechtěli psát o mě články, no takže dámy a páni, vítejte ve světě zkázy. Počkej, možná bych se měl nadechnout a zkusit na všechno zapomenout, možná bych se měl vydat novou cestou a zamávat vám na rozloučenou. Možná bych mohl všem odpustit každému, co se na mým jménu křivdě dopustil. Všechny duše, který vězním, bych mohl propustit. Mohl bych hodit seznam nepřátel do propasti. Možná bych měl přestat být tak zlej a nechat jen tak všechny vaše záludnosti bejt. Ale stvořili jste ve mně démona, co chcete teď ven? Takže jste v háji, už nemá cenu se hájit, otvírám do pekla brány a všechny hajzly, co smáli, se mi tam postupně házím za to, že proti mě stáli a zkoušeli mě odpálit, ale to se šeredně spálili, já se po každý vrátím a budu ve větší ráži, přestanu si míru vážit a bez mozku začnu pálit za tuchlou pravdu na pár lidí, co se nestyděl hádně, klidně do očí a tvářit se, že se nemění plány a pak mě posrat za zády. Ty krysy to ví, že to by chci to říct, aby mý lidi věděli, co se všechno dělo v pozadí, čím jsme si já a Lukas museli za ty roky projít, jak starý kakobra PV per label o 100 tisíc, nebo jak hamežný producer obral všechny MCs, chtěl všechny žalovat a vytřískat z každýho co nejvíc, ale díky tomu si pod sebou uříznou pitne faslí a dneska je v píči a fakt nikdo s ním už nechce nic mít. Já nikdy nechci nikomu přát něco zlýho, to jsou mý zásady, víš, boje, proto nechám jen víko od rakve zavřít, až chcípnou na vlastní hloupost a píčoveny, co stihnou, než slítnou na úplný dno a mý boj se já nebudem cítit lítost. A jestli se jednou vrátí, tak se zeptám, kde to vázně, co se stalo, že tak náhle se na zem vrátili z ráje, kde nic nesmrdělo málem a pak jim ukážu prstem na dveře a řeknu, běžte do háje.